No, představím, jmenuji se Břetislav Jeník, narozený v Bratislavě a v Austrálii od 68. roku. No, když potom se ty podmínky tady, ta situace změnila tady v Česku, tak jsem sem začal dojíždět. No a koupil jsem si tady, dokud to ještě šlo, dvě bytovky. No tak jednu jsem teď, v jedné tady žiju a pak mám ještě jednu. Ale tak třetinu roku trávím tady a dvě třetiny v Austrálii. No, teď už se to začíná srovnávat trochu už. Z začátku ten rozdíl byl obrovský, to se nedalo. Ta moje manželka, ta byla úplně překvapená, jak velký rozdíl to byl. Austrálie a tady. No, když se mi vysvětlili, že toto je země, která za těch 40 let toho komunismu strašlivě upadla, zaostala, že jsme patřili mezi nejvyspělejší země světa, že jsme byli mezi 10 nejvyspělejšími zeměmi světa tehdy. No a dnes jsme se změnili na mezi polovinu toho zemi prakticky. Teď už se to zase zlepšuje, ale dohání se to, ale to bude ještě trvat nějakou generaci. No, když přijeli tanky, tak jsem si řekl, že už nebudu tady dál čekat, že už jsem toho zakusil dost. Tak jsem zbalil jsme se a zbavil jsem se té rodinu, teda měl jsem 3letého chlapce. A odjeli jsme do Vídně, tam jsme si pobyli nějaké měsíce v arzenálu v uprchlickém táboře. A potom vyřídili jsme si imigraci na Nový Zéland prvně. Tam jsme přijeli, tam na Nové Zélandě ta ekonomická situace byla velice špatná. Odtud každý utíkal, i řemeslníci utíkali, to nemluvím ani nejenom inženýři nebo doktoři. Si vzpomínám, že v tom 69. roce, no v 70. psali Aucklandské noviny v Aucklandu, že země, Nový Zéland země ztrácela ročně čistou ztrátu 50 lékařů. Když vzali v úvahu, co vyprodukuje ta jedna jejich univerzita, oni mají jednu jenom lékařskou fakultu, i my lidé, kteří přijedou do země, lékaři, a kteří odjedou ze země, tak každý 3 roky po sobě, každý rok čistá ztráta na 50 lékařů. Na zemi, která měla v té době 2,5 milionu, 2¾ milionu obyvatel, to je poměrně citelná ztráta. No tak jsme tam taky dlouho nečekali, jak jsme si našetřili na cestu do Austrálie, tak jsme se přesunuli do Austrálie. Jak dlouho to trvalo? Dva roky trvalo, přesně téměř 2 roky, než jsem si našetřil na to. No. Začínal jsem tam jako zedničit napřed, nebo respektive moje první práce byla, že jsem vázal armatury do betonárce, do forem. A to bylo jen 3 týdny, pak jsem si našel práci u zedníku, protože já umím trochu zedničit. To naprosto nestačilo na tamnější poměry, protože tam se pracuje úplně jinak a s úplně jinou intenzitou než naši zedníci tady. To se nedá srovnat, ale oni taky dostanou samozřejmě daleko lépe zaplaceno. Zedník tam v Austrálii nebo na Novém Zélandě vydělával téměř dvojnásobek toho, co tovární dělník by vydělával. No ale to jsem dělal jenom 9 měsíců, pak jsem si našel práci, protože já mám stavební průmyslovku, tak jsem si našel práci u inženýrské firmy v projekci, kde jsem začal dělat výkresy jako ocelových a betonových konstrukcí. A s tím jsem přejel do Austrálie, tam jsem s tím pokračoval příliš dlouho nakonec, takže jsem minul ten velký ekonomický boom, který v té době byl v Austrálii, který trval až do té doby, než zvolili první sociálně demokratickou, to znamená Labour vládu tam, pak to upadlo. No ale to už jsem nestíhal. Potom, když při jedné takové depresi, kdy nebyla práce v projekcích, tak jsem si začal jako podnikat jako stavitel. A to, u toho jsem potom zůstal víc jako 20 roků. Tam jsem si našetřil nějaké peníze přitom. I když jsem už ta ekonomická situace zdaleka nebyla tak dobrá jako předtím, ale stále byla dobrá období několik let, pak špatná období. Já si vzpomínám si, že jsem měl jeden rok třeba, kdy jsem po 4 měsíce neměl žádnou práci. To jsem 4 měsíce seděl doma, jenom jsem dával ceny na joby a nedostal jsem žádný, až jsem dostal, pak se zase začal rozjíždět, což je nepříjemné, protože jako stavitel člověk musí mít tým lidí, kteří pro něj pracují. A když vám skončí práce, no tak lidé
si najdou práci jinde. Rozešlo se to. Tak jsem musel dávat ten tým dohromady znovu. Vždycky ty 3, 4, 6 lidí, než jsem zase mohl. To je ten základ, ten můj. Jinak tam se pracuje většinou samozřejmě se subkontraktory. Já jsem byl jako kontraktor a subkontraktoři jako betonáři, zedníci, tesaři, pokryvači, obkladači. To všechno jsou subkontraktoři, takže jeden čas jsem měl 40 lidí pracovat, když jsem měl jednu větší stavbu, tak mě tam pracovalo až 40 lidí. Ale to byli většinou subkontraktoři. Já jsem tam měl svoje jenom takového mistra a potom jsem měl pár lidí takových, kteří dělali ty dodělávky víceméně. Protože subkontraktoři oni něco udělají a pak nějakou maličkost na konci, to už jim to nestojí za to, tak znovu. Tak na to jsem měl pár lidí, kteří dělali takové ty dodělávky. No já jsem přijel do Sydney v 70. roce a asi 6 let jsem ještě dělal v té projekci, no a potom už jsem měl svoji firmu. Ono, vybudovat si novou existenci, já jsem tam přijel, mě bylo 39, vybudovat si novou existenci v tom věku už, to vám zabere všechen čas. Teď mě trvalo, kolik let jsem si nemohl dovolit týden dovolené, až po několika letech jsem mohl jít poprvé na týden někam na dovolenou. Až teprve už jsem byl stavitel, už jsem měl firmu zavedenou, tak jsem si mohl dovolit, když jsem přivezl moji novou manželku, teda jsem přivezl do poprvé do Evropy na 11 týdnů, to jsme si udělali velkou dovolenou. A to bylo proto, že nebyla práce zrovna, jak jsem řekl, no tak uděláme si z toho dovolenou a když jsem se vrátil, tak jsem musel znovu začít budovat ten tým stavební a znovu. Jsme byli ještě mladí, to jsme měli párta kluků, kteří jsme dělali nějaké letáky a malovali jsme hesla po Brně. Strhávali jsme rudé prapory, no až na nás přišli a tak nám dali, dostal jsem velezradu a špionáž a spolčení, paragraf 1, 3 až 5 zákona na ochranu republiky. No a za to mě dali 20 roků tenkrát. Kolik vám bylo? No mě bylo 20, když nezavřeli. No to bylo 17. června, budu mít brzo výročí. A nás byla parta asi, kolik nás bylo, 7 kluků. Z těch už jsou 4 mrtví. Já jsem byl nejstarší, no pořád přežíval. Národ upadl do tyranie, no tak jsme považovali za svou nějakou takovou povinnost, instinkt proti té tyranii něco dělat, jakkoliv nesmyslné a pitomé to bylo, bezvýznamné. No ale dělali jsme to, no tak jsme na to doplatili také tím způsobem. No, první setkání s vězením bylo na Orlí ulici. Byla městská policejní věznice, tam nás prvně zavedli a odtud mě vozili na výslechy, na příční, na Estebánu. To by příční bylo bývalé zemské četnické velitelství tehdy. Tam nás vozili, mě vozili na výslechy. Někdy vodili ze začátku, potom už vozili. Ze začátku totiž to všechno vypadalo na takový případ, kde dostaneme pár měsíců, protože to byla celkem nesmyslná věc, co se dělalo, klukovina taková. A že nás pustí, ale ne, oni potřebovali monster proces a udělali z toho monster proces nakonec. Aby prostě mohli ukázat na to, že třídní nepřítel nikdy nespí a že je potřeba ho tvrdě potlačovat. No to něco zatkli mě v práci. Já jsem byl vyučený knihkupec, my jsme měli knihkupectví v Brně a to nám to knihkupectví zabrala Mladá fronta. A otce vyhodili, ale protože já jsem byl zaměstnanec, tak mě se vyhodit nemohli. A já jsem měl zrovna na vojnu, tak se předpokládalo, že mě tam nechají být až do vojny a potom, no tam mě prostě zatkli v práci. Přišli tam pro mě dva páni civilů, odvedli mě sebou a byl jsem do ruce, už jsem se domů nevrátil. Smyslná věc na tom byla to, že prakticky kvůli mně tady rodina zůstala, protože já jsem nevěděl tehdy, ale otec už měl připraveno a plánoval, že odejdeme na západ všichni, ale neřekl mě to. A kdyby mě to řekl, tak bych jsem nekomunikoval, tak bych mu možná řekl, co se děje, on to nevěděl. Mě potom říkal, no kdybyste jenom to dali, řekli něco, kluci, my jsme vás mohli dostat ven snadno. No, tady to ještě šlo, ještě nebyla, hranice nebyla ještě zadrátovaná.